Ahojky, já vás moc všechny zdravím u videjka. Zdravím všechny tamíky, doufám, že se máte krásně. No, měli jsme tady novoluní. Já jsem vlastně nenatáčela videjko, takže to jdeme napravit a jdeme se mrknout na novoluní. Jdeme se podívat na energie, co nám to vlastně přinášelo, přináší a bude přinášet, co nám to otevírá. Necháme se překvapit a vlastně opět videjko je bez časového nějakého omezení, bez časového horizontu, takže kdykoliv na to videjko narazíte, je pro vás ten správný čas. Teďka, pokud se nemýlím, bylo novoluní v Paně, ale je fakt, že už jsem tam párkrát sekla, takže opět komentáře jsou vaše, kdyby náhodou a prostě. A tak se omlouvám, nedělám to schválně, ale víte jak, prostě to se stane, asi život. A já bych řekla takhle, to není vždycky úplně důležitý, důležitý je to, co cítíte. To, co cítíte, co se ve vás odehrává a ty karty tomu můžou třeba napomoc, můžou to otevřít, nějaký téma, můžete si nad tím popřemýšlet. Mě tam šlo normálně teďka pobrečet, jako jo. Takže jestli u toho někdo bečíte, tak je to mrzí, protože nechci, abyste u mých videích brečeli. Ale jako chápu, někdy je to potřeba zase, vzhledem k tomu, že když brečíme, tak je to vlastně čištění našeho emočního těla, emočního jádra. Každý si to občas potřebuje tak nějak zpracovat. Někdo si to zpracovává třeba tím, že půjde rozbít beton, někdo prostě brečí, záleží na naší citlivosti, že jo, na našem vnitřním nastavení. No, takže tak. Takže tak. Máme tady úctu, máme tady soucit. Ženství král. Víte, co mě tady ještě jde? Mně tady jde nejenom tady tohle, ale mně tady jde rovnováha. Mně tam naskakuje rovnováha, jako kdyby ale mezi dáváním a přijímáním. Jo? Rovnováha mezi dáváním a přijímáním. Co to je? Proč mi to tam naskočilo? A... Co máme na spodku? Máme tady tolera. No jasně, no tak už vím. Jo, tolerance. Rovnováha mezi dáváním a přijímáním. To je to... Nečekejte, když někomu nabídnete pomoc, nebo že když mu pomůžete, takže ten druhej vám to bude oplácet. Pokud chcete někomu pomoct, pokud chcete opravdu jako... být, já nevím, ať už užiteční, ať už cokoliv, ať už vás vedou jakýkoliv jako pocity, jakýkoliv pohnutky, tak to berte tak, že vy to tak cítíte, vy chcete sami za sebe. Ale nečekejte od těch druhých, že oni potom taky půjdou, až budete potřebovat. Jo? Důležitý je to, dělat to sami za sebe, že to chcete dělat. A mít to nastavený tak, že ten vesmír vám to vrací, ne ten konkrétní člověk, protože co vidím hodně poslední dobou, stává se to. Pořád se to stává a mně přijde, že to vyplouvá. Aha, jako kdyby to vyplouvá na povrch, jako možná je ten čas se tady toho nějakého programu zbavit. Mít to nastavený tak, že vlastně ten vesmír vám to vrátí, jo. Já třeba to tak, když to, já to takhle mám nastavený a já když cítím prostě, že chci někomu pomoct, tak prostě jdu, pomůžu, udělám, já nevím, poradím, třeba i co se týká podnikání, jo. Prostě zrovna mám ten, já se omlouvám za vyrušení, za přerušení. Opět jsme byli přerušení už i včera, zrovna dneska. Proto, jak vždycky říkám, potřebuji opravdu dopředu si domluvat termíny, kdy opravdu přijedete, protože potom jsem od něčeho vytržená a nepamatuju si přesně, co jsem třeba natáčela ohledně těch karet, anebo třeba tady mám na stole rozmalovaný obraz, mám tady barvy, nebo mám prostě zamíchanou epoxidovou pryskyřici, která opravdu tam neskutečně záleží na času zamíchání, jo. Takže moc děkuju, prosím, prosím, dopředu vždycky děkuji, jo, protože potom je to fakt jako pro mě náročnější. Tak, já přesně úplně nevím, co jsem říkala, ale zkusím jakoby navázat. A to je to, že... jo, my jsme tady měli tu toleranci a měli jsme, vlastně jsem povídala, a já nevím, myslím, že jsem to stihla říct, tak to řeknu znova. Že vlastně já to třeba mám tak nastavený, že když někomu chci pomoct, tak mu opravdu pomůžu, protože chci
a nečekám nic jakoby od toho konkrétního člověka, ale prostě cítím, že zrovna jemu mám pomoct nějakým způsobem, jo, nebo jí, to už je jedno. Ale mám to nastavený tak, že vlastně ten vesmír mi to vrací, takže mně se to vždycky od někud vrátí, že mi někdo někde poradí, někdo, jo, víte prostě, že to mám potom takový otevřený a vždycky, když to nejvíc potřebuju, tak mi prostě přijde od někoho rada. Já potom řeknu, wow, to je přesně ono, děkuju. Třeba to mám za to, že jsem někomu taky poradila, jo, prostě protože potom ta energie teče a jakoby si všichni jakoby tak nějakým způsobem jako radíme, jo, a je to prostě vzájemný. A o tom to prostě je. Nečekat to vždycky od těch konkrétních lidí, ale mít to nastavený jakoby na celý ten vesmír. Nebejt omezený, jenom jakoby na jednoho člověka. A tím omezeným nemyslím jako nic ve zlým, to jako myslím omezení, jako nějaký mantinely, jo, prostě něco takového. Tak a jdeme dál. Mějte ty druhý v úctě a pokud cítíte, že jim chcete pomoct, tak prostě běžte, protože tady je ten soucit. Samozřejmě, a je tam takový ten zdravý rozum, u toho i musí trošičku fungovat, jakože pokud vás někdo třeba nějakým způsobem citově schválně to na vás hraje, nebo něco takového, nechci říct to konkrétní slovo, ale nějak to prostě na vás citově hraje, tak pak asi úplně nebudete rádi a nedělejte nic jakoby proti svojí vůli. Vždycky to dělejte tak, jak to cítíte. Nenechte se někam dotlačit, nenechte se prostě došlapat nebo zašlapat někam do rohu. To je hodně důležitý. Protože v momentě, kdy máte pocit toho sevření, že musíte, tak tohle to vysíláte vlastně jakoby kolem sebe, do toho prostoru. Tím pádem a zase vám budou přicházet tady takovéhle situace. Jo? Pořád se to snažím vysvětlovat, že vlastně všechno je zákon přitažlivosti. Všechno je. Někdo to říká energie, někdo tomu říká karma, někdo tomu říká prostě těch slov je neskutečně moc, ale je to vlastně ten základní princip, na kterým funguje celý vesmír. Jo, a to je vlastně to, co vydáš, to se ti vrací. To tak prostě jako je. A je úplně jedno, jak to nazýváme. Jo, každý si to prostě nazývá tak, jak je mu to příjemný. Někdo to nazývá vesmír, někdo to nazývá Bůh, někdo to nazývá, já nevím. Každý prostě jinak, ale vlastně ten princip je vždycky stejný. Je tady extáze a umírněnost. A právě to je právě ta rovnováha. Že v té extázi my kolikrát vylítneme. Vždycky říkám, že by to člověka vystřelí někam do stratosféry a prostě si lítá chvilku na obláčku a je tam prostě úplně nadšenej a je všechno úplně zalitý v růžových barvičkách a prostě se nám motají všechny možný srdíčka před očima, hvězdičky a já nevím co všechno. A potom je tady zase ta umírněnost, kdy prostě spadneme z takové té euforie nějaké do takové té, do toho stavu, jak to nazvat, stav, jakože ta extáze byla skvělá a teď je to najednou takový, mě to nebaví a o čem a o ničem, jo, něco takového. Je fajn, když se naučíte, když by vás to mělo takhle úplně vystřelit, tak se jako nemět ty výkyvy. Zkusit se držet v rovnováze, jo, jako kdyby nemít ty emoční, no takhle, jako já jsem říct emoční nestabilní výkyvy, no u nás ženských se to někdy trošku hůř dělá, protože co si budeme, jako že jo, známe všichni sebe, známe, i chlapi znají ženský, my ty emoční stavy míváme takový trošičku někdy divočejší, ale je to právě o tom, jako si to vyrovnat, teď jsem si právě vzpomněla, jak jako ženská, či, jako dokáže člověk občas jako emočně fakt jako lítat. Zvlášť třeba máme svý dny, že jo, prostě to tam jako lítá úplně neuvěřitelným způsobem. A já mám někdy pocit, že ti chlapi netušují, co mají dělat, jo. A prostě, a já se nedivím, jo, protože fakt je to, oni, to je něco, co chlap nemůže zažít. Protože nemá hormonální systém, tak jak má ženská, takže on nedokáže pochopit, co se vlastně nás děje. Ale zase musím teda uznat, že někteří pánové jsou neuvěřitelní, jsou úžasní v tom, že aspoň se snaží nějakým způsobem tu ženskou pochopit a když už ji třeba úplně nechápou, tak jdou z cesty, koupí jí čokoládu a nechají prostor, ať si pustí nějaký film, kterýho se vybrečí, jako jo. Pardon, prostě
Takže všem pánům, kteří jsou takový, děkuju, protože neskutečně nám to samozřejmě pomáhá. Na spodu balíčku máme volbu. Jo, jakože vždycky je to ta naše volba, jak my to chceme. Je tady i sdílení. Já bych řekla, že to sdílení ale odráží to, co už jsem říkala. Teda to, co jsem říkala, vlastně je to ta pomoc tomu druhému, aby tam byla ta rovnováha, aby se to vlastně vyvážilo. Vidíte, vlastně celým výkladem jde rovnováha. To mě teď vlastně jako došlo. Nám tady jde celým výkladem rovnováha. Aha. Dobře, tak jo, tak jdeme dál. Vezmeme další karty. Máme tady veď, nenásleduj, buď vůdkyní, jakou bys sama chtěla mít. To je totiž krásná karta. Ona říká víc, než si možná doopravdy myslíme, protože ona jde hodně do hloubky. A je to vlastně ukázaný, že ta hloubka je neskutečně hluboká a je to vlastně to propojení země vesmír. Buďte takový, jaký je teď to se přeříká. A buďte takovým člověkem, k jakýmu byste vy nějakým způsobem vzhlíželi. Nechci říct, kterýho byste si dali na nějaký piedestál, protože to taky jako není úplně nejlepší, ale od kterého byste se chtěli učit ve svém životě, od kterého byste chtěli, aby vás třeba vedl, aby vám poradil, aby prostě byl takový ten rádce na té vaší cestě, tím vaším životem. Snažte, nebo ne snažte, prostě běžte tu cestu takovou, aby jste byli takový, o kterým Ježíš Maria, no teď jsem se do toho úplně zamotala, ale určitě, jo, jsem to jednou řekla. Vy víte, co myslím, jo. Někdy to je tak krkolo mě to vysvětlit, bože, já někdy taky tak jako melu, že to je neuvěřitelný, no. Prostě, buďte svý, to je důležitý. Buďte sami sebou, což je neskutečně důležitý. A buďte dobrý člověk. Ať už je to dobrý člověk, ať už to pro vás znamená cokoliv, tak prostě buďte takový, jaký prostě si představujete, že je dobrý člověk. Asi bych to řekla jako úplně plně jednoduše. Ztrácené země, vzpomínky a dary duše, tohle si už někdy dělala. Tadle karta vychází poslední dobou hodně často. Je to důležitý, je to asi důležitý uvědomit si, že to, co děláte, nebo tam, kam vás to táhne, že to jsou ty vzpomínky a dary vaší duše. To je prostě to, že třeba já maluju obrazy. Taky si pamatuju, že tohle není poprvé, co maluju v tomhle životě. Jo. Už jsem malovala několikrát, jenom jsem si prostě na to vzpomněla, najíždím na to. Pamatuju si tahy štětcem, pamatuju si i pohár, ze kterého jsem byla. Prostě jo, to jsou to propojení s těma minulýma životama. Maluju teďka třeba úplně jiný obrazy, než jsem malovala dřív. Ale maluju, jo, pamatuju si vůni těch barev. Já když jsem otevřela poprvé olejové barvy a vlastně k tomu ty ředidla, jo, tady ty věci. A čuchla jsem si, jakože jsem si jenom čuchla, ne, že bych tady jako to, prostě jenom jsem ucítila tu vůni toho otevření. Tak jsem okamžitě cítila, že to znám. S akrylovými barvama jsem to neměla, protože akrylové barvy jsem kdysi nepoužívala. Akrylové barvy v té době nebyly. V té době se kdysi malovalo jenom olejovými barvama, že? A já jsem si najednou vzpomněla na tu vůni a byla jsem jak doma. A můžu říct, že když jsem malovala svůj první olejový obraz, tak já jsem vůbec nevěděla, neznala, já jsem nebyla na žádném kurzu, já jsem vůbec nestudovala žádný videa na YouTube, jak se s tím maluje, jak se barvy mají míchat, nebo jak se má ředit, nebo já nevím, co se s tím všechno má dělat. Ale já jsem prostě sedla a namalovala jsem svůj první olejový obraz jenom tak. Můj třetí olejový, nebo druhý, nebo třetí olejový obraz byl portrét. Prostě okamžitě to šlo ze mě.
tohle se nenaučíte nikde na kurzu, jo? Nebo já jsem nebyla opravdu nikde na kurzu, tady na takovýmhle jako, že olejový barvy nebo tak. Já jsem kdysi byla na kreslení obličejů jenom jako tuškou, jo? Ale kreslení portrétu. A to už aspoň 12-15 let. A jinak jsem prostě nikde nebyla. A to jsem si automaticky vzpomněla a najela jsem na to, jo? A protože prostě jsem si vzpomněla. A to je ten, to takhle poznáte, že je to dar duše. Takhle poznáte, že už jste to někdy dělali, že to umíte. Jo, že prostě to je ono. Že to umíte, že nepotřebujete. Ano, je potom super jít na nějaký kurz nebo něco se naučit, jako to já netvrdím, že ne. Ale takový ten základ vlastně máte v sobě. Jo. Je tady tíha světa, hranice, nech to jít. Tohle nemusíš nést. Ať už nesete cokoliv, tak to odevzdejte. Odevzdejte to, je ten čas. Já se jenom dívám, a jestli to tady není k něčemu konkrétnímu připojený. Úplně mi to tady nejde k ničemu, spíš mi to tak jde jako k minulosti, ale jako nic konkrétního. Jo, jde to ke konkrétní věci, k volbě. Je to vaše volba, jestli to necháte jít, anebo jestli si to vezmete sebou. To je ono. Přesně konkrétní, co, o co jde, tady není. Můžeme se na to potom všechno podívat, ale zase říkáme to kolektivní výklad, takže tam to nemusí úplně rezonovat, ale já se na to podívám hned. Ale je vaše volba, jestli půjdete dál, anebo jestli, jako je takhle, jestli půjdete dál, zaprvé, jestli budete stagnovat třeba na místě, nebo jestli půjdete dál, nebo jestli půjdete do minulosti, se v tom hrabat a pidrat a prostě jako tam se taky nikam nedostanete, nepohnete. A nebo prostě jestli všechno, celou tu minulost, fakt jako nějakým způsobem přijmete, odpustíte pokud možno a posunete se dál, protože když odpustíte, tak se vždycky posunete a prostě se vám otevřou úplně nový obzory. Máme tady kartu znamení. Máme tady kartu tu individuality a máme tady prosperity. A určitě k vám chodí různý, ať už, já nevím, videa, knížky, filmy, situace. A najednou máte pocit, že to prostě to znamení. A někdo se mě ptal v komentáři, už nevím, u jakého videa to bylo, takže ani netuším, jestli paní si to přečte, si to uslyší. A já totiž nevím, jestli jsem jí odpověděla nebo ne, jo, to je ten další problém. A vím, že jsem se tam všimla a říkala jsem, na to musím odpovědět, ale možná ne. Ale to se omlouvám, to prostě bohužel nikdy, jako těch komentářů je tam fakt hodně a to někdy už to není v mé moci na všechny odpovědět. A že paní vydá peříčka, že potkává všude peříčka. Peříčka vlastně znamenají pro mě, samozřejmě zase, každý to může vykládat trošičku jinak, ale co já mám zkušenosti, tak peříčka ukazujou duše, který už nemají fyzické tělo, jo? Že vlastně člověka, který už odešel tady z toho fyzického světa, z té fyzické roviny. A je to takový to, že jsou ti průvodci, že vlastně jdou s váma a doprovázejí vás na té cestě a jste pod ochranou. To je pro mě peříčko. Jo, to je hodně takový moc, moc pěkný znamení. Pírko. Je tady ta individualita, prostě to je to, jak jsem říkala, buďte sami sebou, buďte svý, protože v tom je to nejlepší. Když si budete hrát na někoho jiného, vždycky ty lidi to ucítí, prostě je potřeba být svý, vždycky být svý. A je tady karta prosperity, jo. Když budete opravdu svý a budete dělat, co vás baví, co milujete, co prostě bez čeho nedokážete dejchat, jo, bez čeho si nedokážete představit život, tak vám do života ta prosperita přijde, jo. To prostě jako jde ruku v ruce. Já si nedokážu představit život, že bych nemalovala obrazy, nebo kdybych neodlívala orgonety, pyramidy. Jako já si to opravdu, jako fakt si to nedokážu představit. Jako nedokážu si vůbec představit, že bych teďka měla začít dělat jakoby osobní výklady třeba, jak jsme se o tom bavili.
a jako dát do pozadí ty obrazy a orgonety. Vůbec. Já s tím vůbec nerezonuju. Mě baví tady ty výklady, každý den vám je dávat, jo, prostě tohle já, jako baví mě to, neskutečně mě to naplňuje, ale já se pak těším, že tohle udělám, mám z toho radost, jo, a jdu potom a jdu zase malovat a jdu zase něco tvořit a dám to na e-shop prostě a mě tohle neskutečně baví, jo. To je vlastně odpověď na to, protože se na to teda ptáte hodně často, jestli jsem si to nerozmyslela, jestli nechci fakt dělat osobní výklady. Omlouvám se, fakt nechci, vůbec to teďka nemám v plánu. Pro mě je priorita, já potřebuji dýchat, já potřebuji prostě být svobodná, že já si ráno natočím videjko a pak jdu malovat a jdu něco tvořit a udělám vám hrníčky, ze kterých můžete ráno pít, jo, prostě. To je ono, to je, já potřebuji tvořit, já potřebuji prostě tvořit. A je tady karta transformace, wow, přichází krásná transformace. Může to ještě být i takhle, že vlastně, když poslechnete ty znamení, fakt jako odhodíte všechny ty tíhy toho světa a toho, a co si tahnete z té minulosti, tak vlastně, když necháte propuknout tu individualitu, přichází ta prosperita a hlavně vy se transformujete. Jo, když odložíte všechno to, co máte na sobě, nabalený ty baťožiny, jo, to tam máte naskládaný všechno, někdo to tam má ještě v šuplíčkách a ve chlívečkách, jako jo. Já vím, že když jsem teda to prohlížela ten svůj baťoch, to tam bylo naházený, prostě všechno jako, samozřejmě se bavíme o tom mentálním batohu, jo, ale tak ono i ten můj baťoch normálně tak někdy vypadá, jo. A co si bude, prostě já jsem umělec, bohužel, jako tohle mi nebylo dáno, jako jo, a můžu se to učit, jak chci, je to úplně zbytečný, jako jo. No, a prostě snaha byla, zjistila jsem, že to nejde, důležitý je totiž, víte co, vždycky je důležitý si uvědomit, kde jsou ty vaše silné stránky, kde jsou slabé stránky. Tam, kde jsou silný, tak ty podpořit. Prostě mega na ní začít pracovat, podpořit je. Kde jsou slabé stránky, tak si to prostě přiznejte a najděte prostě variantu, co s tím udělat. Jo? Co s tím prostě začít dělat. Vždycky to jde nějak vymyslet. Důležité je rozdat úkoly, já vždycky říkám. A jet na dovolenou, prostě, já to vždycky, jako já to říkám, je důležitý rozdat úkoly, ale je zajímavý, že já to moc nedělám teda, no ale tak jako, jo, taky prostě víte, jak trošku nadsázka je potřeba, no, jdeme dál. Tak, ještě se podíváme na tyhle karty a už ani nevím, jak dlouho natáčím, s tím přerušením vlastně vůbec netuším, Tady ptačí koupel. Setřepte prach ze svých křídel, abyste mohli svobodně létat. Nebo svobodněji tady teda, ale já myslím, že svobodně. A to je ono, to jsem říkala. Prostě když tohle setřepete, tak prostě se vám to uvolní. Všechno vám jako začne fakt jako proudit, jo. A říkám, to jsou všechno jako by moje zkušenosti, že jo. Když jsem se tehdy podívala do svého batohu, tak jsem se málem vyvrátila, jak je velký a co je tam všechno naházený. Jo. Jako netvrdím, že ho mám úplně daný bokem, postupně všechno člověk odstraňuje. Jo. Ale už je to takový, že už šel svobodně a když prostě něco vypluje, nějaký téma, tak dobrý, jdu, zpracuju ho. Když někdo vytočí, tak řeknu, dobře, protože to asi vytočilo, že jo, prostě dobře. Tak se chvilku zamyslím, co mám kde za problém, jdu, nějak si to prostě srovnám a zase valím dál. Jo. Teďka už nechodím záměrně do toho baťou se hraba, protože ono už tam jako takhle už, ono už působí, že je prázdnej. Ale vždycky se tam něco najde, jako jo. Vždycky na mě něco kukne a já se prostě, no, takže tak, no. Tak jo, máme tady úžasný nádech. Nadechněte do sebe zázrak života. Vydechněte a relaxujte do plnosti vašeho skutečného já. Ježíš Mariano, tak prostě to je úplně nádherný krok vpřed. Jaj, zlétěte ze svého bídílka a dejte své tělo do pohybu, abyste vytvořili novou energii a pozitivní chvíle. No to je prostě topka, jako. To je jako paráda. Nádhera, nádhera. Já myslím, že máme krásný vzkáz, jako tady k novoluní. No tak jo, já moc děkuju, budu se těšit na komentáře, na lajky, nemusíte se bát, klidně lajkujte, protože lajky nejsou vidět jména, pokud se nemýlím, určitě nejsou vidět.
Ne, já se nemýlím. Teďka fakt. Ne, nemýlím se. Ale určitě, pokud budete chtít, dejte odběr a kdybyste chtěli finančně podpořit tady tohle videjko, tak pod videjkem máte veškerý info, jak můžete. Jinak pyramidy, obrazy na duhovatami.cz, karty, vzkazový, obrázkový, to, co jsem vlastně vytvořila, můžete si z nich sami vykládat doma, všechno na e-shopu. Mějte se krásně, těším se na příště zase a čauky, ahoj!